Dobrý večer. Začínáme zprávy. Doprovází Margita Steriková. Na Českokrumlovsku srazili 3 auta. Jednoho pána odvezli do nemocnice a ostatní byli ošetřeni na místě. A přijeli brzo záchranáři i policie. No a teď už to policie vyšetřuje dál. Za 2 minuty bude sport. Tak, sport. Jaromír Jágr, zkrátka je to vynikající hokejista, protože reprezentuje Česko a zkrátka je to borec. Máme ho rádi a zkrátka to umí. Konec sportu, za 3 minuty. Bude počasí. Počasí. Českokrumlovsko i ve Věčni padá sníh. Noci bude -8. Přes den bude tak -5. Kránu, ať se řidiči dávají pozor, protože bude velká ledovka, ať se je nepotká nějaká neštěstí, bouračka. Konec zpráv. TV Věční, studio, jede.